jediný nakrát posledního. Jak dělá pínek. Jak dělá výšky. Trefili se na tady dopadlo. Dobře. Takže proto nosíme krysný sleského norika z Říbaty a poprosím 56, 57, 58. Udělejte menší kruh, abyste se mohli zařadit, nechodit přes celou. Baruna. 56. Tak to se mi povedlo. Laďovo hříbě a Davidovo hříbě, jak na sebe koukali. Taky to máš? Jsi to natáčel? Jo. Jsem čekala, že se postavil na zadu. 50. Máme katalogové číslo 58. Až bude, tak mu řekni ahoj. Jo, ztratil hřibě. Tam ho má. A už je u mami. Poprosíme o katalogové číslo 56, aby se dostavilo před komisí. 56 je krysná panuka, sleskynorický kůň, narozená příklad 2000. Kategorie, kdy jsem z Hříbaty, u Slezského Norika, prosili bychom připravit ukázku frýských koní. Nehačí.
máš, prosím, co vymýšlíš? My zde máme vyhodnocení v kategorii řebečků a tam jako vítěz se umístil řebeček z krystlí barunky. Je to řebeček, jmenuje se Selen, narozen 4.4.2016, je pohřeb si Štajman. Je pohu Čáka Vladislava Rodku Přerova. Jako klisnička se umístila první, nebo jako vítězka, je to hřibě od klisny Lízy, je to klisnička po načo B, je to tady hřibě od té bělky. Vítězná klisnička je klisnička po řepci načo B z matky Líza po Navár. Chovatele pana Nováka Libora, nebo majitele pana Vojtěcha Pospěcha ze Suchý Vlasti. Už to pryč? Do další ukázka zapřeže frýských koní, pokud je připravená, prosíme na polbiště. Tyto koně se používají především zábřeží, kočáru a druhá možnost jejich využití je takhle předvedení ze země. Vidíte, že standard stuklí je má na dvojité oprati a všimněte si chodů této klisny. Aby byly zvýrazněny tyto chody, tak takzvané spojky, zvonečky, které zlepšují vlastně kadenci končetin. Naši rytieri z ďalekých krajín prišli sem, aby vám ukázali ich um, ich šarm a ich nádherné kone.
Je o něm preto jak nás rozprávať a dovolte mi privítať prvého. Dámy a páni, Karol Lotrinský. Výborně, toto budeme od vás velmi potřebovat. Ak se vám bude něco páčit, tieskajte. Ak něco nie, tieskajte ještě viac. Dobré, to je naša dohoda. Karol Lotrinský. Karol Lotrinský je vojvoda Lotrinský. Vlastní množstvo pláni, na jeho dvore působí množstvo výborných učitelů, množstvo výborných zpěváků, taktěž umělců. No a pan Charles Doré miluje umění. Proto na jeho hrade najdeme také kusky, které len tak nevidíte. Kusky z Uhorska, Čiech, Němec, či z Burmanska. Dámy a páni, Karol Lotrinský. Dôležité pán prichádza z ďalekého. Dámy a páni, hercov! Von Wittelsbach! Dámy a páni, hercov Hendrik von Wittelsbach je známy najmä medzi šermiarskými majstrami. Sám sa stal šermiarským majstrom. Áno, odpoďte si ho presne tak. Hercov Hendrik von Wittelsbach je známy svojimi polovačkami, ktoré organizuje priam svojich priateľov. Taktiež v Európe je známy svojimi loveckými psiarňami, pretože jeho lovecké psy sú najznámejšie a najlepšie v ďalekom kraji. Ľudia obdivujú a rádi chodia na návštevu tomuto pánovi, štedrému pánovi, to môžem sám povedať. Nuž ale nie je dobre stretnúť toho pána v zlej nálade, pretože vie byť veľmi strký. Dámy a páni, Herzog von Wittelsbach! Klenot. Úlohou druhého rytiera je svojmu súperovi klenot z hlavy. Tak ho zhodí, získava bod a vyhráva túto disciplínu. Rytieri sa nechystajú. Ja verím, že vy zatiaľ podporujete. Páni, zálezu každý do svojho rohu. Nachystajú si meče. Dámy a páni, prvá disciplína, mele. Ne, tak to je druhá, to je na terase zase. Na terase, jakoby, ale totálně to je, myslím, 16. To musíš vidět, to je vlastně. Ale Charles, Hned na úvod, zlomený meč. Ale podporte ich, toto nebude očukávanie, toto bude veľká paráda. Priame naznačovanie, priame a tvrdé zásahy. Ja čumím na tý odstupu, prdol až na hlavě. Žiadne očukávanie, žiadne hladkanie, súboj o klenot. To bol nepríjemný zásah, ale klenot naďalej drží. Podporte ich, tieskajte, pískajte. Uvidíte zásahy nevídané. Chlapci teraz vyčkávajú, čakajú, klenoty stále na hlavách. A je dole, koniec! Vyhráva pán Karol Lotrinský, ako prvý zhodil klenot. Áno, my to zbachu, mi sa to nepáči, ale je to tak. Prvú disciplínu vyhráva Karol
Lotrinský! A to jste mali něco nějaké na zahřátí. Já jdem radši na brvo, tak já zapnuji. Tak jsme nachystaní, můžeme začat. Výborně! Vypadl! Ideme ešte z druhej strany, zatiaľ má pán Vituba 2 body. 3! 3 body, veľký podples! Dá sa to, že... Zásah. Mám Vítosbach velmi těsně.
Karol Lotrinský. Tady tam, dva, dva tady, čtyři tady hrála Karol Lotrinský. Dostal naozaj tvrdý zásah.
sušou, velkým srdcem, krásnou sbírkou umění a obrazů a talentovaných umělců. Karel Lotrinský! A Vítos Bár jste v poriadku. Nesmíme zapnout pan Vítos Bár! A je zbytně, kterým se moc těší v dalším programu dnešního světu odpoledne. Děkuji za koncert, Olomouc Lasce, dámy a pánové, počasí nám stále ještě přeje. My jsme moc rádi a věřím, že do 18. hodiny tomu nebude jinak. Historické ukázky z rytířského souboje. Nebudeme ještě dále vidět na přítomu dámy v sedle. Předvede se přírodní kladovědný vytahu na přírodě kladovědné mysny plemen českomoravského Belgika, stejně jako slezského Norika. Uvidíme vozatajské ukázky. Vítejte první jezdce. Přijíždí Terza Vivialová na koni Eifra. Přijíždí Rožková Karolina. Peky. Jako třetí Blechová Karolina, Maximus, Šatková Barbora na koni Markýza, považte další Skřídlovský David, Šarif je to účast na mistrovství České republiky ve Vstukovicích, to už dneska máme po ránu potvrzeno, další Natálie Bečková na koni Jenny, také účastnice na mistrovství České republiky ve Vstukovicích. Dámy a pánové, přivítejme se stáje Hermelin a podívejme se, jak jsou dámy a je naše jeskyně krásně na těch tričkách typicky označené. Karolina Lidáková na koni Figaro, taktéž účast na mistrovství České republiky ve Vstukovicích. Jonáš Ryška na koni Rin, taktéž účastník na mistrovství České republiky ve Vstukovicích. Hábová Ivana na koni Lola, Špůrková Natálie na Saturnu, Horníková Kristýna Verdy, taktéž účastnice mistrovství České republiky v Vstukovicích a konečně Karolina Horníková na koni Timothy. Tady bych se chtěl chviličku zastavit a musím říct, že obě dámy, tedy Kristýna i Karolina, jsou vnučky pana magistra Františka Horníka, hlavního organizátora, který je v tomto krásném a ušlechtilém sportu obě dámy podporuje, což je velmi šlechetné. Děkujeme ještě jednou. Dámy a pánové, některé účastnice a účastníky jste mohli vidět právě ráno na Polygames, kde se dařilo zejména Trojanovským, kteří zvítězili. Dnes je vidíte tady v té další spanilé jízdě ve čtvrtce z Trojanovic. Hermelín, Ranč, Nový Jičín, tak to...